Léčení sebe sama, uzdravování vnitřního dítěte. Vnitřní dítě není závislé na skutečném věku člověka a vlastně se nedá určit, kolik je mu let. Je to něco jako energetická forma, skládající se ze všech vzpomínek určitého člověka, včetně vzpomínek z minulých životů, které jsou uloženy v buňkách. Emocionální poranění, které jsme někdy udrželi, stále působí a ovlivňují chování a prožívání dospělého člověka. První generace nových dětí, ke kterým možná patříte, to měli těžké. Často byla jejich intuice potlačována, lidé se jim vysmívali. V jejich buňkách stále může dřímat pocit, že jsou nepochopení, opuštění, odloučení, ztracení a nemilovaní. A bude v nich dřímat tak dlouho, až se tyto energie transformují a staré rány se uzdraví. Za dobu, co pracuji s lidmi a pomáhám jim, ještě jsem nikdy nepotkala nikoho, kdo by měl výlučně šťastné dětství a neměl žádné bolestné zkušenosti. Je pro každého z nás velmi důležité uzdravit své vnitřní dítě, své vzorce chování a problémy. Je možné, že se vám stalo, že už jste někdy vynadali svému dítěti a použili jste přitom slova, které jste jako děti slýchávali od své matky nebo otce. Protože rodiče mají sklon jednat s dětmi tak, jak jejich rodiče jednali s nimi. A pokud chcete něco změnit, tak anděle a na nebevzetí mistři, archanděle a další bytosti vám přitom mohou pomoci. Uzdravení vnitřního dítěte s růžovým plamenem a s energií Panny Marie. Pohodlně se posaďte. Nohy máte položeny na zemi. Dlaně jsou na stehnech. Zvolna postupně dýcháte. Oči máte zavřené. Nadechujete bílé světlo, které naplňuje a čistí vaše tělo. Nadechněte bílé světlo, zadržte na chvíli dech, 3-4 vteřiny a při výdechu ústy vydechujte z těla všechno napětí. Hluboký nádech nosem, kdy cítíte, vnímáte čerstvý vzduch, který přivádíte do plic a okysličuje vám plíce. Zadržíte dech a s výdechem uvolňujete z těla všechno napětí. Nádech a výdech. Uvolněte paže, nohy,
každý prst a svaly. Zapomeňte teď na chvíli na všední starosti. Zaměřte pozornost na své chodidla, dotýkají se podložky. Představte si, jak z nich prorůstají zlaté silné kořeny do matky země. Prostupují jednotlivými vrstvami až k jádru, kde se upevňují a ukotvují. A vy se cítíte v bezpečí. Nyní si představte, jak se vaše hlava vyprázdňuje, jako byste vytáhli zátku. Stejně tak, jako vypouštíte vanu. Otevřete vaši mysl, vypusťte všechny vaše starosti z těla ven, tak jak z vany vytéká voda. A prociťujte, jak se při hlubokém výdechu stále více uvolňujete a jak se rozpouští nahromaděné emoce. Odchází z vás starosti, strachy, vzdor, lítost. To vše opouští vaše tělo. A vy se cítíte klidně a uvolněně. Při příštím hlubokém nádechu si vizualizujte kotouč energie plný světla, který do vás vejde tam, kde je čakra solar plexus, 3. čakra. A vy ho nadechnete pomocí síly představivosti a vdechnete kotouč plný světla do své 3. čakry. Nadechněme ho a vydechněme a nechte světelný kotouč putovat spodkem těla, až dosáhne středu země. Nyní se znova nadechněte a vysajte dechem kotouč energie ze země jako strom, který si bere ze země živiny. Takto vdechnutý energetický kotouč rychle projde celým vaším energetickým tělem vzhůru. Když dojde až do hlavy, vydechněte a prociťujte přitom, jak energetický kotouč letí vaší korunní čakrou vzhůru až do středu vesmíru, zpět k božskému prameni. Tam se nabije boží energií a vy prosíte Boha, aby vám v energetickém kotouči poslal přesně to, co potřebujete nyní k vyřešení a uzdravení vašeho vnitřního dítěte.
Přivoláme si na pomoc Panenku Marii, její krásné ženské mateřské energie a růžový plamen. Vysíláme záměr, že chceme uzdravit své vnitřní dítě. Vizualizujeme světelnou kouli, na které je napsané vaše jméno. A prosíme anděly, Panu Marii, růžový plamen, aby posílali svoje energie přesně tam, kde je nejvíc potřebujete. Je docela možné, že během léčení cítíte nebo intuitivně víte, kolik je vám let. Možná, že ve vás vyvstanou vzpomínky formou obrazů, pachů nebo pocitů. Možná vám přijde na mysl některá osoba, o níž jste přesvědčeni, že vaše problémy způsobila. Neodpuštění jako pocity viny vůči druhým ve vašem energetickém poli způsobují energetickou přítěž, snižují vaše energetické frekvence a zabraňují uzdravení a přeměně. Pokud se vám objeví tato osoba, řekněte jí: promíjím ti, a teď řekněte její jméno, promíjím ti a prosím anděly, aby rozpustili bolestné energie a proměnili je v energie plné lásky. Promíjím ti. Odpouštím sobě a odpouštím ti. Možná vnímáte, jak z vás se uvolňují negativní emoce, vaše vnitřní dítě ožívá, cítí se volněji, svobodněji a vy vnímáte více radosti, lehkosti. Panenka Marie bere vaše vnitřní dítě do náručí. Jste zahaleni v nádherné milující energii. Růžové srdíčka lásky vám vstupují do aury, do těla, do buněk a vy se cítíte jako znova zrození v lásky plné náruči Matky Marie. Vnímáte bezpečí, porozumění a pochopení, velkou podporu.
Cítíte se silní. Vnímáte jako mocného spojence v Matce Marii máte za sebou. Nyní si světelnou kouli s vaším jménem přijměte zpátky do těla. Vaše frekvence se zvýšily. Možná máte pocit, že vnímáte svět kolem sebe úplně jinak, nově. Zhluboka se nadechneme a vydechneme a vracíme se zpátky do těla. Poděkujeme všem, kteří nám pomáhali v uzdravování vnitřního dítěte. Zahýbáme prsty na nohou a na rukou, protřeme si dlaně, otevřeme oči a jsme tady a teď ve všech svých tělech, na všech svých úrovních, na planetě Zemi, v tomto roce. A jsme v bezpečí, my i naši blízcí.